Těchto 7 vzorců chování často drží studenty i dospělé zpátky od velkých životních rozhodnutí. Srovnávání se s ostatními. Neustále se porovnáváš s ostatními a většinou z toho máš akorát smutek. Zaseknutí minulosti. Pořád dokola přehráváš staré situace a chyby, jako bys byl v nekonečný smyčce. Budu šťastný až. Ježiš, kolikrát už jsem tohleto slyšel. Podmiňuješ své štěstí něčím v budoucnu, až bude víc peněz, až doděláš školu a tak dále. Potřeba mít víc. Máš pocit, že ke spokojenosti nebo úspěchu potřebuješ pořád víc věcí, víc peněz, víc výsledků, všeho hrozně moc dostatek. Jo, kdyby se změnili oni. Věříš, že tvůj život bude v pohodě, až se změní někdo kolem tebe. Já se nezměním. Máš pocit, že jsi zaseklý a že změna prostě není možná. Nejsem dost dobrý. Tohle je často úplný základ všech ostatních negativních myšlenek.